To, jak si dělal ochranku majku tajížsnovy, to bylo po tom, co si odešel od Urdu? No, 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 no. To je trošku potom, jako v tom no. oboru. A pak mě vlastně říkal kamarád, že bychom mohli dělat výcviky. On chtěl využít tu moji minulost všechnymi specializace, takže jsme byli v zemí, která má dostatek kropy a nedostatek vody. <laughs> jo, jako to je sranda. Hele, já jsem tam měl na tři týdny Byly to i zajímavé peníze, nemůžu říct, že ne, jo. Ale přísahám, že jsem si první týden myslel, že cvičíme teroristy. Fakt, já jsem říkal, chlapi, tyvo, a teď jako stranda pryč. Opravdu jsou to ty lidi, kteří říkají, <laughs> protože oni řeknou, vybrali jsme ty nejlepší ze všech jednotek, mají sloužit pod nějakým vyšším frajerem z té země, jo, a jako dávat jim cvičení, které by zvládla moje žena, a oni nemůžou jako v jeden okamžik byl terč nejbezpečnější místo na střelnici. To už trošku přeháním, ale mm. fakt to tak skoro vypadalo. Jo. To je, jako si říkáte, ty Fak fakt jsou to tyhle ty lidi. jo, jo, jo. A pak nás teda brali na věci, které mohly být jenom, když byly součástí tady toho systému. Mm. Takže jsem pak se, se uklidnil. nebyl jo. to teroristi. Ne, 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 naštěstí. Tě, jako, představa, že se nemůžu vrátit domů, no, je úplně děsivá. Ne, byli cvičený na to, aby právě chránili někoho. A oni trošku očekávali v té době, že by ten stát mohl mít nějaký potíže se sousedama nebo s někým, kdo s těma sousedama bude mít potíže, tak se chtěli trošičku zvednout, zvednout kvalitu některých instruktorů nebo vojáků. A aspoň myslím, že to byli vojáci a byli jsme vodoslevnější než američani nebo britové. Ta kvalita je nesrovnatelná. Já si myslím, že my, jak jsme zvyklí, to stavět na tom na schopnosti toho člověka, ne na ty technice, tak máme ještě pořád trošku náskok. Hmm. Ne moc velký, okay, ale jak to říkal ten velitel, nějaký vojenský cvičení tady v Čechách, a naši kluci tam furt chodili včas nebo dřív, nebo prostě předváděli neuvěřitelné výkony v těch přesunech. A říká, víte, to, to je problém. No, náš západní voják vidí les, vidí to na mapě, tak prostě si vytyčí tu cestu, aby se nemusel trápit v tom lese. A vy Češi jdete furt rovně, no. <laughs> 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 tím jsme je trošku hmm. překonávali, ale, ale na tom výcviku to není vidět. Jo? Naučili jsme opravdu to, co potřebovali. Jo. No, a ta ochranka pro toho Majka Tysona? Ježíš, to byla taková, Takový úlet. Jak jsem říkal, já jsem se seznámil s tím Michaelem Rýsem. Tak to bylo v místě, kde jsme se pak později vlastně seznali i, setkali i s Honzou, že on systému a vlastně díky němu jsem se seznámil s fantastickými učitelama takových těch kozáckých tradic bych o tomu někdy si povíme, co je přesně systéma mm -hmm. <laughs> oproti tomu, co známe tady. A on na Majkovém semináři byl člověk, který mě seznámil s člověkem, který organizoval turné Majka Tysona. On chtěl někoho, kdo prostě má tyhle ty zkušenosti, tak jsem dal dohromady tým. O, tak svězl jsem se s Mikem po Evropě. No. A jak na tebe působil? Já jsem si musel nastudovat, co je to za člověka. Že jsem o něm věděl, jenom že je boxer. Myslím si, že opravdu se ten svět k němu nechoval vůbec hezky. Jo. Jeho svět. Ten svět okolo boxu, okolo toho, co vlastně on musel absolvovat, odkud vyšel o čemu čelil během těch zápasů, jo? Těch, těch nespravedlností. To, Když pak si čteš ty články a koukáš se na ty YouTube videa z těch jeho zápasů, tak si říká, to přece není možný, že to neviděli. Jo? Takže v tomhle ohledu naprostý respekt. Nejmladší mistr světa, opravdu fakt neuvěřitelná ikona. Já jsem doufal, že bude trošku jako stalone, nebo víš, někdo, kdo prostě udělá tu show já jsem obdivoval moderátora, který z něj dostával jedno slovo za druhým, jako když to taháš z chlupatý deky mm. a on třeba na čtyři věty odpověděl. Yes. Jo. Mm. Jinak jako člověk, těžko říct, potřeboval silný background, docela hodně jako podpory, aby normálně fungoval od rána a na těch večerních představeních já to fakt nechci schodit, nechci ho hanit. Jo. Trošku mě mrzely některé věci, co jsme museli pro něj dělat, ale jako eh, legenda je úžasný. Jo, fakt jsem byl pišný na to, že takovýhle člověk jo, je v mé péči, když jsem vedle něj vypadal, jak <laughs> moje žena vedle mě. Jo, on je fakt jako pořád monstrum. Jo, a já jsem sice vedl, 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 vedl týmu, nebo vedl ten tým, který ho chránil, ale on měl s sebou ještě osobního strážce, tak to někdy byla sranda. Jo, protože my jsme museli komunikovat hlavně s tím strážcem, takže on mi někdy zapomněl zavolat, že Mike třeba jde ven, sedíte u snídaně a před hotelem se vám prochází VIPčko, že jo. Mm -hmm. no, <laughs> <laughs> tak jsem všeho nechal a chvíli jsem dělal práci za kluky, protože ty samozřejmě nevěděli, yes. že máme venku chlapa. Že jo? Mm -hmm. jo, protože to on mi měl dát vědět. No a Jinak jako super zážitek, super fakt. Jako ten človíček je úžasný svojí minulostí, svým charisma a věřím, že pokud se zbaví některých svých neduhů, tak z něj bude ještě pořád úžasný člověk. A to teď nemířím na to, že začal boxovat. Jo, protože on si myslím, že cukne rukou a sundá úplně každý. To jako tam v něm to pořád ještě je. Jo. A na věku v téhle hromadě, co on má, asi podle mě nezáleží, protože fakt se drží. Drží se, má trošku problém chodit delší dobu, schody, proto jsem byl překvapený, že v tom ringu se pohyboval, teď jak se pohyboval, jsem koukal na ty poslední jeho defenestrace. <laughs> <laughs> jo, protože vlastně zdeklasoval zatím všechny, ale byl to krásný zážitek. Viděl jsem nádherné místa, díky němu jsem mu za to vděčný, do smrti budu způsob, jak jsme se rozešli, byl podle mě tak, jak to Ty mělo být. celou tu evropskou tour s ním? Ano, ano, ano. My jsme si ho vyzvedli tady v Praze, pak jsme frčeli do té Vídně, pak se frčelo po Evropě. No. A jak to, že, že, vlastně se mu jako vyplatí se takhle najmout nějakou externí agenturu tady, že neměl nikoho svýho? Jako kromě toho jednoho člověka, toho osobního bodyguarda, který A to byl ho se taky zmíněval. Brit, to nebyl taky jeho. Jo, to nebyl taky někdo, kdo by jako s ním byl. Hele, ta svět je celkem komplikované. Jo, protože to stojí dost peněz, když si přivezeš Američana. Vedle něj jsme byli zadarmo. darmo. Hmm. Jo, jako v podstatě to, co zaplatil za celý tým, by platil asi za jednoho člověka. Navíc to organizuje někdo, kdo mu má jenom zajistit tu bezpečnost. On prostě trvá na tom, že bude mít tenhle ten servis v takovýchhle hotelech s takovouhle přepravou a že ta show bude prostě předpřipravena. Jo? Takže potřebuješ kvalitního moderátora a fantastického manažera. A když víš, že šéf té ochrany jezdil po celém světě a zajišťoval na místech, kam by si normálně lidi netroufli ani prdnout, pohyb všech, kdo si řekli, že chtějí se někam podívat, tak máš skoro 90% jistotu, že to bude kvalita. I když je to za tyhle směšné peníze. Jo, takže on ani nevěděl, co jsme zač. Nemu to mohlo být uzatku. Hmm. A co jsi zmiňoval, že tě mrzí, že jste pro ně museli dělat nějaké věci, tak co to bylo za věci? To vám nepovím, ale jako... <laughs> tak je naznačit aspoň. No, tak někdy potřeboval jistý doplňky. <laughs> <laughs> pro aby ten měl... nějak sehnat. Ano, přesně tak, přesně tak. <laughs> Nějaký, přesně, pro ten nějak, aby vybalancoval to napětí a a to cvičení, že jo, co měl. <laughs> o něm je to známý, jako co. co no, tak, tak on má farmy na konopí, mm, že no, <laughs> To nejde <laughs> On je fakt chytrej, to je no. jako. On v, tom on jede, to, v tomhle tom biznesu jde hodně. A jako no. U nich je to teď legální, že jo, tam, kde Teď je, právě, ne, že on to chytil, že vlastně se to zlegalizovalo. Já si myslím, že vlastně, mu to docela jede, no. On jako no, to, dělá to, biznes a tomu má podle jako mě se Podle mě se mu muselo podařit z toho vykročit. Protože ho to fakt hodně zpomalovalo. Fakt, jako ho hodně zpomalovalo. Mm, to bylo znát. Tak potřebovalo pak zase něco naopak na zrychlení. Třeba. Mm. Třeba <laughs>